Milí přátelé umění, vítám vás v galerii Adolfa Lause u příležitosti nadcházející aukce umění 18. dubna. Je těžké pokrýt tolik obrazů v několika minutách, ale jelikož na našem webu už jsou podrobně zmíněny hvězdy této aukce, obraz Jana Preisswera z pozůstalosti rodiny Duškovy a obraz Doyen Cirkus. Zůstala bych tedy u chvíli francouzských vlivů na české umění a jejich vyjádření v několika obrazech zde přítomných. Chronologicky bych tedy měla začít s Václavem Radimským a jeho krásným impresionistickým obrazem, kde je ten francouzský vliv hodně zřetelný a svou barevností, prosvětlením celé té krajiny i kompozicí a schopností nějakým způsobem exudovat vzduch odtušnění té kompozice. Podobnou barevnost a podobné dotyky francouzského moderního umění a zejména Cézanna můžete tady vidět na obraze Alfreda Justice Zátiší Melonem, který také září tou sezanovskou žlutí a vlastně pozdvihuje celé to zátiší někam ven a do prostoru. Ačkoliv nebudu se podrobně věnovat tady obrazu toho, protože to učinili povolanější, chtěla bych se jenom zmínit, že byl ovlivněn návštěvou Doyen v Paříži v roce ve 20. letech, v roce 1924, a že se v něm ukazuje velká versatilita mladé umělkyně ve své době, že to téma toho cirkusu, které ovlivnilo řadu moderních umělců, je tady vyjádřeno na obraze, který vidíte, vlastně pomocí ploch a lomených barev a dosahuje schopnosti stavět prostor za pomoci těchto dvou technik. A když srovnáte tento obraz s jiným obrazem, který se jmenuje Cirkus Conrada, vidíte, že ta kruhová forma se na něm opakuje také, ale méně jako ansambl a více jako portrét manéže, na které se to hodně děje a to mnohem realističtějším způsobem. Poslední obraz je skutečně francouzský, ale ne jenom z Francie nebo francouzského vlivu, ale je to obraz Bernarda Buffetta, který vyjadřuje dva takové doplňující se protipóly, a to je vliv japonské kultury na francouzského malíře a jeho pozdější vliv na japonskou kulturu samotnou. V této druhé části bych se chtěla zaměřit
na několik obrazů současných umělců a také na dvě umělkyně, které si myslím, že pořád ještě nejsou dostatečně oceněné kontextu poválečné tvorby. První, o které bych se chtěla zmínit, je Běla Kolářová. Samozřejmě jsou soputkyně Jiřího Koláře, ale umělkyně naprosto autonomní, originální a velice poutavá v té své práci. Její dílo je tady vyjádřeno, tedy je tady reprezentováno dvěma asambulážemi. A to jednak to menší, která se jmenuje Mušle a Kumíř, a je to skutečně velmi jemná studie, trojrozměrná toho podmořského světa, které Běla dala takovou neobvyklou formu. Nejznámější možná je její dílo z 60. let, které nejenom bylo reprezentováno na její první pražské výstavě, ale potom velkým obloukem v roce 2013 na souborné výstavě jejího díla v Londýně. Je to, jmenuje se Automat napolitánů peněz, je to zároveň precizní, humorná a svým způsobem velice ženská interpretace toho tématu, něco, co má v sobě zvláštní emoční váhu, ale zároveň je to vzdušné, tak asi jako tak a ta ryba, které jsou součástí té asambláže. Druhou umělkyní, o které bych se chtěla zmínit, je Magdalena Jetelová, která je tady reprezentována obrazem z cyklu The Ring of Fire, který byl původně situován v Patagonii, ale tak jako většina Magdiných děl je to obraz, který nepracuje s lokalitou, ale pracuje s prezencí hranic a její poření, nebo naopak jejich zdůrazňování, jejich vztah k člověku a jeho síla nového a nového pohledu. Magdalena Jetelová je skutečně výjimečná v mnoha směrech, nejenom proto, že její dílo od začátku pracuje s plejádou různých výtvarných možností mezi malířstvím, fotografií,
architekturou a instalací jako možným seskupením a řady různých myšlenek, je to umělkyně nejenom nadnárodní, ale někdo, kdo jak ve svém obsahu, tak v obrovském přesahu a škále těch výtvarných myšlenek a koncepcí, myslím, překročil rámec toho, co, o co se čeští umělci ve současné český umělci ve světě pokoušejí. Její společník, aspoň tady na té zdi, je Georg Jiří Dokoupil, zajímavý současný umělec, který se tady narodil, ale vyrostl v Kolíně nad Rýnem, byl ovlivněn německou modernou, postmodernou, ale šel si tak jako Běla Kolářová nebo Madonna Rejtelová sám svou vlastní jedinečnou cestou. Jeho experimentace s různými technikami je skutečně tak mnohotvarná a překládá se nejrůznějším způsobem na plátno. A možná nejznámější možnost, kterou jste sami viděli, jsou jeho obrazy, které využívají techniku, zcela originální techniku práce s bublinami, které se snaží položit tedy na to malířské plátno technikou vlastní vynalézavosti. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám dobrou akci.